Rekonference JOpen Space se odehraje od 13. do 15. října v hotelu Farma poblíž Pelhřimova. Od ostatních vývojářských akcí se liší tím, že její obsah si tvoří účastníci sami a celá se nese ve svobodném duchu. Možná proto na ní skutečně funguje networking a na konci JOpen Space zná každý každého osobně. Proto se na rekonferenci lidi rádi vrací a půjde-li vše dobře, oslavíme příští rok 10. ročník. Organizace takové akce by byla těžko možná bez altruismu našich partnerů, kteří se podílejí na jejím spolufinancování. Rád bych jim tady poděkoval za nás za všechny formou krátkých medailonků. Letošním zlatým partnerem je americká společnost Alteryx. Vytváří produkt cílený na neprogramátory, který jim umožňuje připravovat složité analýzy a reporty z různých datových zdrojů. Pohybuje se tedy v oblasti, kterou my, programátoři, známe pod zkratkou ETL. Asi to zní příliš složitě, ale cílem je pomoci vašemu kamarádovi, který se moří s přípravou reportů a analýz provedení, když jedny data mu přistávají v Excelu, jiná má v nějaké databázi kdesi na síti, jiná zase v XML-ku tamhle. Přes Alteryx Designer si může naklikat proces, kterým ta data z originálních umístění načte, vyčistí, propojí přes nějaké společné atributy, vypočte nad nimi další údaje a výsledek si uloží jako zdroj třeba pro Tableau, ve kterém si už jen dodělá vizualizaci. Jasně, že by si kamarád mohl říct si vám programátorům, abyste to pro něj připravili, ale jak je všeobecně známo, programátorů je málo a nejspíš na něj nebudete mít čas. A už vůbec ne chuť mu proces stále upravovat, když si usmyslí, že potřebuje něco jinak. Právě vašemu kamarádovi kluci z Alteryxu, kteří na JOpen Space už pár let jezdí, pomůžou. A to je, myslím, pro všechny super. Alteryx má sídlo v Praze a právě teď hledají Node.js vývojáře, takže pokud vás práce s daty baví, přejďte si popovídat na JOpen Space s Davidem Moňkou, který pro Alteryx pracuje. Stříbrným partnerem je ve vývojářských kruzích díky CZ podcastu známá společnost Zomky. Zomky pomáhá lidem pomáhat lidem. To není absolutní rým, ale reklamní claim, který na nás sem tam jukne stalky. Přes jejich platformu můžete své nevyužité peníze půjčit těm, kteří je potřebují a vydělat na tom víc, než kdyby vám jen tak leželi na spořícím účtě v bance. Vtip je v tom, že ti, co si je půjčují, na tom vydělají taky, protože úrok od vás budou mít nižší, než by získali třeba právě v té bance. Jednoduše win-win situace. Zomky nedávno draftovalo Dagiho, který velí jejich vývojářskému týmu a to je, myslím si, dostatečná záruka kvalitní vývojářské kultury. Základní body, na kterých vše staví, jsou mě osobně velmi sympatické, však posuďte sami. Volnost a odpovědnost neboli you build it, you run it. Učit se z vlastních chyb, rychlost a efekt změn jsou důležitější než dokonalost. Vývojář udělá to, co je zrovna potřeba. Dagi říká, že každý voják v první řadě je střelec, bez ohledu na to, jestli je to zrovna kuchař, spojař nebo generál. Pokud byste tedy chtěli dělat s Dagim, koukněte se po otevřených pozicích. Nebýt ve Forestu, kde většinu zmíněných hodnot sdílíme, tak by mě práce pro Zomky určitě lákala. Davida Ondřicha bychom časem chtěli vyspovídat v Kafe Mlenku, protože to, co společnost Aveco dělá, je rozhodně zajímavé. Vytvářejí software pro řízení televizního vysílání, který je takovým srdcem zajišťujícím bezproblémové 24-hodinové vysílání televizních programů. Existuje pouze asi jenom 5 nebo 6 dalších firm, které si v téhle branži konkurují, takže jejich software najdete skutečně po celém světě. Jejich platforma je zajímavá tím, že musí pracovat v reálném čase, takže kombinují speciální Unixový operační systém, C++ server a klienta pro ovládání napsaného v Javě. Došli tak daleko, že některé věci provozují na vlastním hardwareu a největší hodnota tohoto kousku softwaru leží v jeho spolehlivosti, maximální automatizaci a schopnosti poradit si zleda s jakým formátem médií. Aveco je největší nezávislá firma v oboru měřenou počtem lidí a je ryze česká. Letos oslaví 25 let od svého založení. S Davidem Ondřichem se také můžete potkat a pobavit na letošním JOpen Space a musím se přiznat, že na jeho humorné historky z natáčení se osobně vždycky těším. Dalším partnerem je společnost Moro Systems, která vyrábí zakázkový software v Javě a JavaScriptu pro velké zahraniční i české zákazníky, jako jsou například eBay, Vincor Nixdorf nebo z těch českých třeba Avast či T-Mobile. Možná je znáte z jejich blogu vsetnajavu.cz, kde píší teď už nejen o Javě, ale i o řadě dalších témat, včetně JavaScriptu a IT obecně. Pořádají otevřené přednášky,
naposledy třeba o Springu 5 s Jürgenem Hellerem, na kterého jsem se do Brna s radostí na jaře vypravil. Moro Systems jsou hodně spojení s australskou firmou Atlassian a poskytují pro ni v Čechách podporu. Atlassian asi netřeba představovat, protože práce s jejich nástroji Jira, Confluence nebo Bitbucket jsou pro řadu z nás denním chlebem. Kluci z Moro Systems jezdí na JOpen Space už dlouhá léta a pro mě je firma inspirativní v tom, jak rychle dokázali vyrůst a stále se zachovat svoji vývojářskou kulturu. Pokud vás zajímá Java, React nebo Angular, stojí Moro Systems určitě za zkoušku. FG Forest je moje mateřská firma, která je zároveň i dlouholetým partnerem JOpen Space. I u nás tvoříme software na zakázku, točíme se však výhradně okolo internetového biznesu. Poslední dobou jsou u nás hlavním tahonem e-shopy, kde se nám daří u velkých společností nahrazovat krabicová řešení, která jim přestávají stačit především co se týká rozšiřitelnosti, napojení na backendové systémy a přizpůsobení na míru. Hlavní devizou Foresta jsou lidi, kteří tam pracují. Myslím, že jsme v mnoha ohledech za poslední léta vyrostli. Ani ne tak do velikosti nebo obratu, ale spíš do vnitřní svobody a jisté vědomé sebedisciplíny. Týmy mají volnost v projektovém rozhodování a stejně tak i lidé mají velkou svobodu v tom, kdy, odkud a pomocí jakých nástrojů budou pracovat. Klademe velký důraz na bezpečnost a snažíme se v tomto směru každý rok o něco zlepšit. Máme sice pobočku v Praze, kde pravidelně natáčíme Cafe Mlejnek TV, ale další dvě jsou v Hradci Králové a Náchodě, což je pro nás, kterým Praha tak trošku leze krkem, benefit k nezaplacení. Kdybyste teda chtěli pracovat mezi skvělými lidmi i mimo Prahu, tak se nám určitě ozvěte. Letos poprvé se partnerem JOpen Space stala společnost GoPass. Ta nabízí více než 2000 kurzů nejenom pro Java vývojáře. Letos slaví 25 let od svého založení a jejíma rukama, dá-li se to tak říct, prošlo už téměř 30 000 studentů. GoPass pořádá také velké IT konference. Pro Microsoftí svět Tech at DevCon, pro Java svět Java Days, kde jsem o ní měl tu čest přednášet, a pro všechny, kteří se točí okolo IT bezpečnosti HackerFest. Java Days je dvoudenní konference a letos se uskuteční 13. a 14. listopadu v Praze a výjimečná je především tím, že je kompletně v češtině. Loni se mi konference moc líbila a tak ji neváhám všem doporučit. A posledním naším věrným partnerem je společnost JetBrains. Každým rokem dává našim nejlepším speakerům licence IDE zdarma, což je asi ten nejlepší dar, který je možné vývojáři dát. Ačkoliv je u nás ve Forestu svoboda ve volbě vývojářských nástrojů, celá léta pracuji na evangelizaci IntelliJ, takže zbývá už pouze pár posledních zatvrzelých jedinců, kteří používají Eclipse. IntelliJ znají snad všichni Java vývojáři, ale JetBrains nabízí IDE i pro řadu dalších vývojových prostředí. WebStorm pro webový vývoj, PHP Storm pro PHPkáře, CLion pro Cčkaře, AppCode pro iOS vývojáře, PyCharm, RubyMine a spoustu dalších. Krom toho vyvíjí i vlastní integrační server TeamCity, konkurují Atlassianu v issue trackingu v podobě nástroje uTrack a také vyvíjí vlastní programovací jazyk Kotlin běžící nad JVM. JetBrains na naší nekonferenci pravidelně zastupoval Vašek Pech, který pracuje na netolik známém nástroji MPS. Pomocí MPS si potom můžete navrhnout vlastní doménový specifický jazyk, včetně vizuálního editoru a vývojářské podpory. A to bylo z mojí strany všechno. Všem našim partnerům za dosavadní podporu děkujeme a těším se na setkání s vámi na JOpen Space. A teď už hurá na naše další interview s Igorem Hákem, stojícím za portálem Viri.cz. Dobře se bavte. Ahoj. Ahoj. Vracíme se po prázdninové pauze a tentokrát jsme vyměnili prostory. Jsme ve fóru Karlín, předposledním patře, kam nás pozvalo vývojářské studio Quest. Tak a dneska jsme natáčeli rozhovor s Igorem Hákem ze společnosti ESET, který dělá také portály Viri, a to je přesně to, o čem si budeme povídat. A další premiérou bude to, že nahrávání probíhalo venku, tak doufáme, že nám vyjde zvuk a že tenhle díl bude poslouchatelný stejně jako všechny předchozí. Tak jo, tak těšíme se. Dneska tady máme Igora Háka. Igor dělá portál Viri.cz, pracuje pro ESET.
Tam odsaď se známe dlouho, protože jsme spolu spolupracovali s Flexibee, které v Asset používá. Představ se nám taky trochu něco o sobě. Tak, jmenuji se Igor Hák, mám vidy.cz a pracuji v Assetu. No ne, tak zabývám se problematikou počítačové havěti. Říkám vidu, ale havěti. A asi možná, jak jsem se k tomu dostal, by nebylo špatný říct. Dostal jsem se k tomu jednoduše. V roce 1993 mě rodiče koupili počítač na Vánoce a netrvalo dlouho a ukázalo se, že ten počítač je zavěnovaný virem Yankee. Jseš dobrý. Já jsem mámě smazal účetnictví virem. No, dá se. No a na tom počítači teda objevil se ten virus Yankee, on hrál nějakou melodii, takže to mě zaujalo natolik, že jsem v tom skončil do teďka, tady v té problematice. A byl to fatální konec na tvrdou reinstalaci? Nebyl to fatální konec, mě zaujalo i to, jakým způsobem se ten virus vlastně odstraňoval, protože já jsem tehdy znal viry maximálně z televize, když byl virus Michelangelo, to si pamatuju, že na to upozorňovali i tehdy jako média, že já nevím, 6. března nezapínejte počítač, říkali, že 5 milionů počítačů bude prostě zničeno, že on měl zrovna ten den formátoval kus disku pevnýho. Takže já jsem z toho byl hrozně vyděšený a zaujal mě teda i ten proces toho odvirovávání, protože samozřejmě jsem neměl ánuk o tom, že existuje nějaká bootovací disketa, že je potřeba ten systém a ten počítač nastartovat z bootovací diskety z čistého prostředí a tehdy se to odléčilo. A bylo zajímavé, že se to léčilo tehdy tím antivirem, ne tehdy ještě Asset, ale NODem, NOD, Asset, nebo Asset NOD. A v té době to NOD ještě bylo normálně přímo v tom produktu, to byla vlastně zkratka těch slov nemocnica na okraji disku, to je NOD. To ještě v tom produktu takhle bylo, to bylo ještě takový jakoby dosovský samozřejmě. A, takže to mě zaujalo natolik, že jsem v tom zůstal teď. No. Tak jo, tak možná začali jsme tak hezky rokem 93. No. A právě tvojí doménou jsou viry už po dlouhou dobu, tak nás by zajímalo, jak to od těch počátků ty viry, jakou evolucí procházely a nějaký zajímavostky z toho světa. No já to jakoby sleduju vlastně na té platformě jakoby MS-DOS, což je vlastně předchůdce Windows, takže tam to začalo v tom roce 1986 virem Brain. Ten je zajímavý z řady pohledů. Jednak vlastně v té době neexistovaly žádný pořádný zákony, které by to nějakým způsobem řešily, takže to byl opravdu takový pokus. Takže ty lidi to napsali a neměli vůbec problém s tím, že do toho těla, toho viru, uvedli vlastně svý jména, svoji telefonní číslo i komplet adresu, kde žijou. Takže bylo hnedka jasný, že to napsali dva lidi, pak samozřejmě později vyplynulo, že to byli bratři a že jsou z Pakistánu. Jo, telefonní čísla byly pravý, takže to se pak ukázalo jako osudová chyba, protože ten virus se překvapivě začal šířit. To byl boot virus, takže on vlastně byl na 45 palcových disketách v tom zavaděči a šířil se po disketách, takže ono se to rozšířilo celosvětově. A ty telefonní čísla byl potom se ukázalo, že to je omyl, protože jim nevolal v podstatě nikdo jiný než jen ty lidi, kteří tím byli postiženi a kteří se toho zbavit, že ty čísla potom měnili, to někde pak s nima byl rozhovor. A když na to navážu, to teda se posouvám o 25 let dopředu, tak po 25 letech na tu adresu jel pán, jmenuje se Mikko Hyponen, to je společnost F-Secure, který taky dělal antiviry, tak on si udělal výlet do toho Pakistánu a vlastně jel na tu adresu, která byla v tom těle toho viru. No a na té adrese sídlí firma, která se jmenuje Brain Telecommunication Limited, takže jmenuje se stejně jak ten virus. A ty dva bratři jsou tam šéfové v té firmě. A to je jako jejich firma? To je jejich firma a on vlastně s nima dělal rozhovor, dá se to najít na YouTube, je to docela zajímavý a potom vlastně na závěr jim právě předává jako tu 45-palcovou disketu, kde s tím virem. To byl vlastně jeden z prvních virů, nebo byl to jeden z prvních virů, se kterým se setkal i on, když dělal ty analýzy a podobně. Jakoby. A co dělal ten virus? Jenom tak. A myslím, že on žádnou destrukci neměl, nic zajímavého, on se prostě jenom šířil po těch disketách. No. Mm-hmm. Jinak ještě tady mám poznámku, oni vlastně už předtím byly nějaký studie, nějaký člověk, který se jmenuje Fred Cohen, nebo Frederick Cohen, tak ten měl nějakou disertační práci, nebo už ve škole a tam bylo docela zajímavý, že to už bylo někdy kolem roku 80 a nějaký drobný. A tam on jako ty viry původně ani neplánoval, že by měly být nějaký destruktivní. On třeba měl i dokonce, jestli tomu říkal, pozitivní viry, které měly jako pomáhat. A třeba myšlenka byla,
že ten virus bude napadat spustitelné soubory, ale zároveň je bude komprimovat, aby prostě u těch uživatelů ty aplikace zabíraly jako méně místa. Jo? Jo, takže. Pak tady mám ještě rok 87, byl virus Viena a ten byl zajímavý tím, že když se člověk podívá na historii ať už Assetu nebo Avastu, tak virus Viena z toho roku 87 to byl první virus, se kterým se setkali vlastně tehdejší zakladatelé těch společností. Takže ty lidi jako Eduard Kučera, Pavel Baudyš, Petr Paško nebo Miroslav Trnka, tak obě ty firmy vlastně, to byl jejich první virus, který analyzovali a který zase dovedl k tomu, že je to pro ně zajímavý a začali se tomu dál věnovat. Mm-hmm. Takže to mám tak. No a potom byly takový ty, většinou ty první viry měly nějaký jakoby vizuální efekty dělali, že jo. Oni třeba chvíli nedělali nic a potom nějaký den v roce se projevili a typicky virus kaskáda, tam padaly písplenka, to byl, myslím, je to už trošku i destruktivní. A nebo ping-pong, no, tak už z názvu je jasný, že po obrazovce jezdil míček nebo skákal míček, textově samozřejmě. A pak byly virusy, ani třeba ambulance. Já pak samozřejmě dodám nějaký podklady, takže vidíme fotky. Ten virus ambulance, já jsem se ho snažil třeba i v nějakým virtualizovaném prostředí zprovoznit, že bych natočil ten průjezd té sanitky, protože on houkal a projížděla sanitka obrazovkou, ale bohužel ty staré viry většinou jsou, ta rychlost průjezdu byla přímo uměrná taktu procesoru. Mm-hmm. Takže vlastně na nějaký dnešní platformě to není možný jakoby nasimulovat, protože to prostě člověk nevidí. To prostě se nechne tou obrazovkou. Emulátory mají nějaký zpomalování, ne? Jedině tak, ale já jsem spoštěl otázka, nějaký, jestli mají až takový zpomalování. Ale to vlastně jenom prolítne. Jasně. Existuje někde nějaký jako muzeum takových jako virů, že by se někdo vyloženě dělal virtuální jako mašiny, kde jako určitě na YouTube toho bude spousty, nebo nevím, jestli existuje nějaká služba. Dřív byly, dokonce byly třeba vypreparovaný právě tyhle ty algoritmy, které dělaly ty vizuály, bylo to vypreparované a dané jenom do exáčů, to bylo ještě za dob DOSu. Mm-hmm. Člověk si spustil prostě exe, který vysloveně dělal jenom tuhle tu vizuální činnost toho viru, zbytek viru tam nebyl, to existovalo. Mm-hmm. Potom pak byly i falešné poplachy, že jo, samozřejmě ty antiviry, když jsem na tuhle část detekovali, tak to hlásili, že ta infekce nebyla. No. No, potom byly samozřejmě nějaký destruktivní viry, Jaruzelem, tady jsem mohl napsaný, že 13. v pátek mazal nějaký data na disku, to už to je rok 87 taky, no. No a taky tady je taky vlastně 89, nebo 90, teď se nejsem jistý, první předchůdce ransomwareu už vznikl. To byl Trojan AIDS. A tehdy opravdu se tomu říkalo Trojan, protože byl to jak trojský kůň, jo, že člověk si stáhnul do počítače opravdu něco jiného, nebo tehdy nestáhnul, tehdy to přišlo na disketách, že to kampaň byla disketová, že prostě on to na x stovek adres prostě rozposlal na disketě a měly to být nějaký nějaká instrukce nebo instruktáže ohledně AIDS nemoci. No ale v reálu, možná nějaký instrukce tam byly, ale jako trojský kůň prostě čekalo to na 90 startů zapnutí systému a pak to zase zašifrovalo, myslím, že jenom názvy souborů na disku. A ten odpočet, to je dneska už taky komický, že se realizoval prostřednictvím autoexec bat souboru. Fakt? Tam prostě bylo nějaký počítadlo, který narůstalo a když to dorostlo do 90, tak to ty soubory, prostě ty názvy zašifrovalo. Takže to je předchůdce ransomwareu v podstatě. A chtělo to výkupný hlavně už tehdy, akorát žádný bitcoin. Posílalo se to do nějakého PO boxu někde v Panamě, ty peníze. V dolarech, no, to tam bylo. A oni ho pak samozřejmě dopadli, toho člověka. A jestli on byl nějaký doktor, něco jako je Doktoři bez hranic, tak v nějaký takový organizaci působí, možná i doteď někde, jo, v Africe, mám pocit, že jsem někde studoval právě jak dopad. A chvíli byl snad i jako nesvéprávnej nebo něco, jako, no, že si vymýšlel takový story, no, dá se, na Wikipedii se toho dá najít spousty, no. A chtěl to použít určitě pro dobročinný účel? No ano, přesně, chtěl to na výzkum právě tohohle AIDS použít, ano, to tam bylo taky, no. Já si pamatuju, že v Čechách vyšla v 90. letech knížka, kde byla jako anatomie viru, celý, jako tam byl celý zdrojáky, včetně jako převedený, teď asi do assembleru, a bylo tam všechno, a jenom tam bylo jako něco smazaný, já už ani nevím, co to bylo, a bylo prostě napsané, že ten, kdo to je schopný jako udělat, tak je schopný ten vir napsat. A já jsem jako nad tím přemýšlel a jediný, co mě napadlo, co by tam mohlo chybět, že tam prostě bylo jako na začátku toho souboru, co se tam napsalo, bylo jako jump na konec. A tam v podstatě byl jump jako na konec na tu, prostě tam bylo jako handler. A tam jsem musel vypočítat ta adresa skutečná, kam se má skočit na konec toho souboru, aby to sedělo, a to podle mě v tom bylo. Jako.
Tak jsem to výšku měl, studoval jsem to nové. V té době to bylo hodně jednoduchý, že jo? Protože buď byly složitější exe soubory, anebo byly COM soubory. Ty měli ten limit těch 65 kilobajtů. 65, 535, tak, to byl limit. Ono pak samozřejmě, i když byl delší, tak se tak to, jestli to mělo příponu .exe nebo .com, ono bylo jedno, ale ty první nejjednodušší viry byly .com, byly nejkratší. To je další kauza, kterou můžeme jakoby potom rozvinout, že vlastně jak se vyvíjela dílka těch virů, že dřív se závodilo, byla i rodina virů, která se jmenovala Trivial, a tam právě se soutěžilo to, kdo napíše kratší jakoby virus, jo. A ten nejkratší, jeden z nejkratších si vím, že v té rodině byl a měl 18 bajtů. Ale to vysloveně bylo, to nebylo nic, co by se asi reálně šířilo. To třeba přepsalo, po spuštění to přepsalo nějaký další soubor v té složce nebo něco takového. A ještě ho to přepsalo tak, že byl jakoby nepoužitelný, že vlastně ten původní kód byl jako narušený tím virem. Jo, ale že 18 bajtů. A ten, ty první, který prostě jako mohli relativně dobře operovat, a normálně byli parazitický, jakože použili ten soubor jako hostitele, připojili se a nezničili ho, že vlastně ten, že ten soubor vykonával v pořád tu původní činnost, plus ještě zavedl ten virus, tak ty pak byly třeba od nějakých, já nevím, 300, 400 bajtů. A dneska mají mega, ne? Dneska, když to nemá pár megabajtů, možná desítky megabajtů, tak to není virus, že jo? Fakt mají desítky megabajtů. No hodně, tak jako teď se to, v dnešní době se to řeší tak, že když něco přijde třeba mailem, tak je to jenom kategorie, která se jmenuje Torrent Downloader, a to nemá za úkol nic jiného, než stáhnout ten další bordel z toho internetu, že jo? To má vlastně třeba pár desítek kilobajtů, ještě se to zabalí zipem radši do té přílohy, aby to nebylo moc dlouhý, a to natáhá prostě hroznýho svinstva. Virus Michelangelo, to si pamatuju já v médiích, jo, že tedy se to propíralo, že 6. března nezapínat počítač, protože přepisoval nějaký pár klastrů na disku. Ale co jsem ještě k tomu chtěl říct, ono vlastně, jak ta kauza vznikla, protože oni to média nafoukli, že 5 milionů počítačů bude prostě zničený, a v reálu, jestli byly stovky, možná tisíce, a nic velkého z toho nebylo, tak se pak zjišťovalo, jak to zpětně vzniklo. Ale ono to vzniklo tak, že byl tehdy rozhovor s John McAfee, to je vlastně další antivirová společnost McAfee, tak s ním byl právě rozhovor a ten novinář, to se ukázal zpětně, po něm chtěl vědět, ať mu řekne nějaké dospěl, kolik si myslí, že kolik počítačů to ovlivní. A on říkal, že si myslí, že tak dolní hranice 5 000, horní 5 000 000. Samozřejmě ten novinář vzal tu horní, takže celá kauza, že to zavěruje 5 000 000, vyšlo z toho, že to je jako 2000, ne? Pak byl právě všechny systémy se zastaví a nikdo z nich odevší. A pak byl rozhovor s tím Johnem McAfeem a z toho to vyplnilo, že se to takhle prostě zeptal a oni vzali tu horní hranici. A všechny média to přebrali, no. No, pak tady mám Van Hal, že jo, 94, to si pamatuju, ten Van byl, Alfa. No. Ten Van... to jsem zavěroval kamarádovi jednou počítač takhle. Ten Van Hal byl hodně moderní, že jo, měl plno technologií, technik, měl stealth, no. Jakože neviditelný se tomu v překladu říká, že se dokázal aktivně, jakoby, když člověk použil nějaký editor, otevřel si zavěrovaný soubor, tak ho tam neviděl prostě. On se prostě, on to odvěroval rychle a pak zase to zase zavěroval prostě. To stejný, on ještě byl, říkalo se tomu, teď už to neexistuje, multipartitní. To znamená, že on dokázal infikovat jak soubory, tak i ty zavaděče, MBR, Master Boot Record na disku. A pak byl ještě polymorfní, takže stručně řečeno mutoval. Každý exemplář vypadal úplně jinak. Úplně? Úplně jinak. Jaká je technika toho mutování? No vlastně ten virus, jakoby, ten zdrojový kód je pořád stejný, to je jasný, ale prostě je to obalený takovou nějakou slupkou, kdybych to měl zjednodušit, a ta slupka v každém tom exempláři prostě je trošku jiná. Takže tam tehdejší antiviry nebylo nic divného, když oni vysloveně fungovali tak, že detekovali tu havěť podle nějakých vzorků, jakoby de facto řetězců, kde se třeba používaly i nějaký wildcardy, nebo je to tak, ty zástupní znaky, různý otazníky. A dokonce byla i doba, kdy se tyhle ty sekvence dostaly do časopisů. To byly noviny i tady v Čechách, nevím, co to bylo, jestli to byl Computer World, nevím, byly to noviny, myslím. A vysloveně do některých antivirů si uživatel sám mohl nasázet vlastní vzorky. Tím, že to vopsal z těch novin, ten hexadecimální prostě dlouhý kód s těma wildcardama. Když udělal chybu, tak samozřejmě nechytal, že jo. Nebo chytal naopak čistý věci, že jo. No, takže ty antiviry s tím měli tehdy s tím Van Halfem velký problém, protože samozřejmě nějaký viry takový byly předtím, ale ten Van Hal byl hodně sofistikovaný a oni si na něm hodně jako měli s tím problém, s tou detekcí. Já si pamatuju, že na něj žádný antivir nešel a že byl nějaký jako soubor, program, kterým se to, když se to pustilo, jak to odviroval. Jako. No a jenom to umělo. A ten byl, ano, a to, ten dělal, to proslavilo ESET, to byl totiž ESETí.
Respektive to byla nějaká organizace. Tak to vůbec nevím, že to bylo SETI, to už si to prostě... No, bylo to SETI. To byl vlastně no, nějaký cleaner na to. A u té polymorfie, pokud to jenom mění tu obálku a ten střed by jako zůstával stejný, tak pořád by šlo napsat přeci ten výraz na ten... Na ne, tam jde o to, že část. Ono to je jako zakódovaný Base64 třeba a je to v tom exe. A ono se spustí ta hlavička, která to vezme a podle nějakého kódu to prostě dekoduje do paměti a pak to spustí. Ale v tom souboru, je to po každý jiný, jako když máš prostě saltovaný heslo, tak... V každém exempláři, a opravdu tehdy byl problém, že na ty antiviry na tom moc nefungovaly, a jako když člověk si dal tu práci a vyrobil 1000 exemplářů, 1000 exe měl, tak jako nebyl problém, ty antiviry chytly třeba půlku jenom, i míň, jo. Takže i tohle napomohlo tomu, že se tomu fakt dařilo, protože vlastně tehdy vím, že na Invexu bylo vlastně nějaká první, nebo ne první, ale tehdy tam právě jakoby sklidili chválu, že třeba AVGčko jako se tomu přizpůsobilo rychle a na Invexu právě to používali jako hlavní argument, proč si je koupit, protože s OneHealthem nemají problém. No. Ale oni používají vysloveně i nějaký techniky, které jdou vysloveně proti těm antivirům, protože zase pak vznikly ty technologie jako emulace kódu, jo, že ty antiviry dokázali třeba i toho OneHealtha už tehdy, to AVGčko to umělo, že oni de facto dokázali to, co by se stalo v paměti s tím virem, že se vlastně dostane do té jakoby spustitelné podoby, tak to oni dokázali už udělat jakoby na úrovni toho souboru. Že z toho opravdu vylez ten OneHealth, který měl sobě ty texty This is OneHealth a bylo to tam vidět prostě. No a takže vznikly ty emulátory kódu a dneska prostě ty Turci házejí samozřejmě klacky těm antivirům pod nohy, takže oni jakoby se snaží udělat cokoliv, aby prostě k žádné emulaci nedošlo, jo? Že tam můžou být různý podmínky časový, jo? Že třeba tam je, já nevím, když to zjednoduším, tak tam bude prostě nějaký spaní, já nevím, a ten kód ustane na 3 minuty a pak ať něco dělá dál, a nebo to může být závislý na čase, jo? Že vlastně ten antivirus nemůže čekat ty 3 hodiny, než si ten kód myslím něco rozmyslí. Takže oni házejí tyhle ty jakoby klacky pod nohy těm antivirům, takže nevím, jestli tomu říká jako polymorfie, ale rozhodně třeba v Assetu se tomu říká obecně jako že obálky. Hmm. Že jsou prostě ta havěť obalená jako obálkou, která má znesnadní detekci. A většinou ta detekce potom je taková na tom, že vlastně dneska nemá smysl ani dělat nějaký jakoby hit parády, jaký viry jsou nejrozšířenější, nebo jaká havěť je nejrozšířenější, protože většina těch antivirů vlastně už detekuje to, že se tam vyskytuje ta samotná obálka a vlastně ten antivirus nemá ánuk, co je v ní. Mm-hmm. Že on to nachytá nějaký příznaky, které jsou typické jako pro ten obálkovač a vlastně se to ani nepokouší to obálko rozlousknout. Takže člověk, pokud by měl fakt dělat hitparádu toho, co je nejrozšířenější, nějaký top 10, tak by musel opravdu to spustit v té paměti, v té ramce a až tu chvíli vlastně se ukáže, jestli to byl nějaký trojan, který vykrádá bankovní účty, anebo jestli to je, nevím, nějaký backdoor nebo cokoliv. Jo. Takže jakmile se tam objevují takové názvy detekce jako Win32, Trojan.gen nebo Win32/Cryptic třeba u Assetu, tak to je jenom příznak toho, že to není konkrétní název té havěti, co se tam skrývá, to je prostě název té obálky. Jo, jasný. Tak jo, můžeme se zase vrátit. No a se zase vrátíme o pár desítel dozadu. Jinak ten OneHealth byl zajímavý, že on šifroval, po každém spuštění zašifroval, myslím, 2 klastry na disku. A když zašifroval půlku, tak napsal This is on a half. Nebylo tam his, ale the is. Takže, a ten virus teda asi patrně ze Slovenska. A co byl problém, když to někdo neodborně vyléčil? On vlastně nějaký ta šifra nebo ten kód na to ošifrování byl v tom masterboot recordu. Že když to někdo neodborně odstranil, že vymazal tu havic z toho masterboot recordu, tak přišel o ten klíč, nemohl to dešifrovat. A dalo se, že to byl nějaký XOR. A dalo se to jako odhadnout zhruba ten klíč, jo, jaký byl. Takže tohle a ještě možná mě v téhle souvislosti napadá to, že na tom OneHealthu to bylo vidět, ale tehdy ty počítače tím, že jeli na doraz, tak přítomnost toho viru byla prostě znatelná na tom počítači, jakýkoliv. Protože tehdy, když prostě člověk startoval, že jo, počítač, tak viděl, že mu nastartuje za 12 vteřin třeba. Naběhl mu tam starting MS-DOS, pak to trvalo 2 sekundy, pak to zavedlo, já nevím, HiMemSys, takový, jak tam byly tyhle věci. A vždycky ta M602 nebo ten Volkov Commander, nebo co se tam používal, tak to vždycky nabíhlo prostě přesně za těch 12 vteřin. A s tou havětí to bylo prostě znát, že to nenabíhlo za 12, ale za 15 třeba, že jo. Protože ona mu se tím šifrovala. No třeba, ale obecně jakákoliv havě, když potom člověk spouštěl exe, tak poznal, že to dělá něco navíc, to díl trvá, protože on ještě zavirovával další exáče v té složce.
to jsem chtěl říct kontra dnešek, že jo. Dneska jako jestli Windows zabije za 5 minut, za 3 minuty, někdy to instaluje záplaty, někdy ne. Dneska prostě člověk nemá jakoby šanci zjistit, že se něco děje. Přesně. Ale dřív jo, prostě. Hlavně dneska ty počítače běží neustále. A ten výkon na pozadí je tak obrovský, že byste všech nevšiml ničeho jako. No každopádně si říkal o těch starých počítačích, trošku mě trošku evokovalo tady ten další bod, to jsou makroviry, kde v roce 95, že jo, makroviry pro Word. Vlastně to ještě dneska, ne? Mně se to vrátilo trošku. Vrátilo se to. Pro Word je to furt, jako. Ale když si říkal o těch starých počítačích, tak jsem si vzpomněl v této souvislosti na to, že tady nás tehdy zachránilo dokonalá lokalizace Wordu a Excelu a ty první makroviry prostě nefungovaly na českých lokalizacích Wordu a Excelu. Takže tady byl, pokud, když, to bylo ne. No, něco takovýho, no. Na tom většinou kapu i já. Takže, to je hrozný, no. Takže ty první, že jo, VM Concept, to byl první makrovirus, tak my jsme tady měli ještě 2 roky klid, než vznikla, nebo 3 roky klid, takže jsme mohli připravit antiviry taky, než vznikla nějaká nová verze Wordu, kde už to fungovalo líp, no. Takže ty makroviry, tam byl hlavně problém s tím, že se do té doby říkalo, že dokument nemůže být zavirovaný, že to je nesmysl. Takže ty lidi v tom žili a najednou prostě makro ve Wordu dokázalo, ten jazyk, makrojazyk už byl tak dokonalý, že neměl problém šířit ty makra přes další wordovský dokument. Turingův stroj, to jsme si ve Flexi dělali srandu vždycky, kolik turingových strojů tam máme. A bylo to omezené jenom zas na další Wordy, anebo už to mělo přístup na file systém a mohlo to dělat to, co... Teďka popravdě nevím, ale jakoby v těch dalších verzích určitě už byla možnost, že jo, volat nějaký další... Konec konců v té dnešní podobě to tak je, no, že vlastně to teda hodně zase přeskakuju dopředu, ale není problém. Oni ty makroviry samozřejmě vymizely s časem. Pak nebylo dlouho nic a ty lidi zase trošku otupili, už zase žili v tom, že jenom exáč je nebezpečný. Ano, a teďka bylo plno kaus, že vlastně v příloze mailu přišel wordovský dokument a ten v sobě obsahoval makra. A zase lidi, když jako s tím Wordem pracují denně, tak otupějí, protože ten Word vám jednak nejprv píše, dělá takový ten žlutý pásek, že myslím, že buď je to jenom ke čtení, ten dokument, vás upozorňuje, jestli ho chcete editovat, a pak je taky hláška, že je z internetu, že může být nebezpečný, tahle stejná žlutá hláška, ale člověk jako jestli někde z něco odmáčkne 2x nebo 3x, tak už to neto. Ale problém je, že tam je to makro, tak tam ta žlutá hláška byla ještě jedna a tam bylo něco, že ten dokument obsahuje makra, jestli povolit, nebo něco takového, nebo jiné, jo. A člověk, když to dal, tak právě zase klasicky, jak ty starý makroviry, spustilo se tam nějaký automakro, jo, a to automakro stáhlo svinstvo z internetu, takže on třeba vypustí nějaký další věc na disk. A to stáhne bordel, takže v těch dalších verzích to samozřejmě určitě šlo. Nevím, jak ty první, jestli ten první makrovirus mohl přistupovat na disk. No, takže to jsou ty makroviry. No a pak se éra opakovala, že přišel Windows 95. Takže všechno, co bylo, ta éra od těch nejjednodušších virů, zase všechno znova. Trošku komplikovanější to bylo. Ten první třeba tady mám napsáno Boza virus. Ten třeba jakoby vysloveně přistupoval na nějaký konkrétní adresy v paměti, kde očekával, že bude nějaký volání, nějaký tam funkce. Tam vlastně byla ta chráněná paměť, no, a on šel na konkrétní adresu, ale ono to fungovalo v některých mutacích, nebo v nějaký betě, pak se vydala nový Windows, jo, nebo něco, bylo to někde jinde a prostě to zhazovalo to třeba systém. Takže zase se to vyvíjelo, no. Pak tady mám Černobyl psaný, 98, Cich virus. To napsal nějaký Číňan, Černobyl, on přepisoval flash BIOS u pevných desek a dělal to na výročí výbuchu v Černobylu. Takže zničil. To byla docela velká kauza, no. On dokázal některé tehdejší disky zničit, takže hardware jde zničit. Takhle, oni se pak samozřejmě ty paměti, nevím, co to byl EEPROM, nebo možná kecámdečka, tak se dali asi přeprogramovat někde mimo tu desku, ale ta deska, jako už to člověk nebyl schopný spravit doma. Konec konců potom byly i takový marketingový kampaně, vím, že se dělali desky s dual BIOSem, že jo, to vlastně vzniklo na základě toho i mimo jiné. To je doteď, ne? No, teďka možná, jak to ty lidi různě flashují a optimalizují, tak i vůli tomu, ale už tehdy právě vznikaly desky právě v návaznosti na tohle, aby se líp prodávaly. Tak se využil ten virus, který mu se dařilo, no. Oni ho pak, myslím, objevili, kdo to na to napsal. No a potom začaly mailové viry, 99. První viry, co se šířili mailem, že jo, v přílohách. Tak to má taky, to by se taky dalo vyprávět hodinu. Tak nějaký příklad a pak můžeme pokračovat. No spíš bylo zajímavé na začátku,
že opravdu teď je běžný v dnešní době, že se všechno fejkuje, odesilatel se fejkuje, že jo. V té době to nebylo, to bylo to prostě opravdu odcházelo z té adresy, které to, kdo byl zavěrovaný, z té adresy to odcházelo, takže i ty antiviry potom se by měly funkcionalitu, že třeba bylo možné tam zapnout upozorňovač, že ty odesílatele to upozornilo, že mají asi zavěrovaný počítač. Pak se to vymklo kontrole, tím, jak se to začalo fejkovat, ty odesílatele, že se to posílalo prostě lidem, kteří s tím neměli nic společného, to byly jenom nějaký naharestrovaný maily někde po internetu, byly to úplně náhodně zvolený maily, no. A teoreticky to šlo nafejkovat i v té době, ne? Protože ten dalo se, ale nevím, jestli byli poctiví, nebo prostě opravdu, kdo byl zavěrovaný, ten to posílal. A ono to i působilo možná vyrážený, samozřejmě líp, že to přišlo od kamaráda, že jo. S adresáři. Dneska se to děje na Facebooku. A šířilo se to potom jako tím nějakým původním způsobem, že to nakazilo ty soubory a čekalo to, až to zase jako on přiloží do té pošty, nebo si to stáhlo adresář a rozesílo se to dál? Samo většinou. Člověk to spustil a ono zase to nakontaktovalo adresář, vytáhlo to maily a už to zase posílalo dál. Jo. A jinak to je vlastně taková doba, kdy začínaly pomalu jakoby vymírat ty klasické viry. Takový, ono se obecně říká, člověk řekne, že tam měl virus, tak jako virus je obecný pojem, ale já říkám teda havěť radši. Ale když vemu opravdu virus doslovně, tak virus většinou je jakoby parazitická věc a potřebuje hostitele ke svému životu, že se teda připojí k tomu exe, ideálně ho ještě nepřepíše a funguje to paralelně. Takže tyhle ty viry začaly právě tímhletím momentem mizet, protože to nahradily tyhle ty věci, co se šířily tím mailem. No. No to byla revoluce, to zvedlo hrozně. Ale bylo taky dobrý sledovat, právě když byl třeba někdo hodně zavirovaný, tak se třeba do nějakých žebříčků nejrozšířenějších virů paradoxně dostali i parazitický viry. A to jen díky tomu, že když ten počítač byl zavirovaný tímhle tím klasickým virem a ještě byl zavirovaný tím virem mailovým, tak on třeba vychytal ten moment a dokázal přelítávat po těch mailech, že hostil hostil na tom zavěrovaném exáči, co chodil těma přílohama, tak na tom byl ještě tenhle ten parazitický. Takže se dostávali do si říkali, kudy, jak je možný, že mezi, já nevím, 10-20 nejrozšířenějších virů, nebo tehdy havěti, přičemž většina z nich se šířila mailem, jak tam může najednou se objevit tohle. No, tak to byly prostě, to letělo po světě, letělo to tomu na zádech. Přes několik virů. No. Stávalo se, no. A jak to vypadalo na jiných platformách, protože teď jsme furt jako probírali MS-DOS, Windows a jak na tom byl tenkrát Linux a Mac? Linux byl hrozně pokrajovej tehdy. Jako. No, a ono jako pozdě. Vůbec nějaký? Nebo? Já nevím, jestli jsem hledal dobře, mě to přišlo trošku pozdě, že vidím 2006, první virus pro Mac OS X, nevím, jestli nebylo už něco dřív. Přijde mi to docela pozdě, no ale de facto se to všechno odráží od toho podílu na trhu, těch systémů. Jo, asi není problém a v dnešní době už pro ten Mac toho bude víc. Já třeba antivir na Macu nepoužívám vůbec. Ale zase ono to vychází z té architektury, no, že i ten Linux, jakože Windows odjakživa byl postavený tak, nebo i ty uživatelé to tak nějak používali, že vlastně drtivá většina lidí funguje jako administrátor pod tím Windowsama. Což pod tím Macem asi tak úplně neplatí a pod tím Linuxem jak by smet. Na druhou stranu... Když... Ale věřím to, že kdyby člověk prostě někoho posadil, kdyby ty ty stejný lidi posadil před ten Mac anebo před ten Linux v té době, tak by to podle mě bylo prošitý těma virama úplně stejně, jo. Protože by určitě fungovali hnedka pod rootem, protože jsme vždycky říkali, že kdo nefunguje pod účtem administrátor, tak je srab. Takže ono by se to asi vyvíjelo klidně i na těch jiných platformách podobně, no. Tak on tam třeba na tom Linuxu se používal vždycky to sudosu a že to jako, že člověk přepínal, jo. Na druhou stranu třeba na tom Macu já sice, jako by to neběželo pod rootem, nebo jako pod to, ale na druhou stranu k čemu dneska potřebuješ být rootem, jako jo. Ty aplikace, které ten člověk používá, stejně zaviruješ, jeho data stejně zaviruješ a šířit se můžeš taky. Jako dneska, že jo, ty Windowsy se taky ptají, když člověk nechá admina, tak se ptá, že nějaká aplikace potřebuje nějaký vyšší oprávnění, jenže upřímně jako člověk za chvíli otupí. Jasně, a ty dialogy mačka odentrovává úplně automaticky. Tak na Macu to tak není, že by se jako, to když se mě na něco zeptá, tak fakt člověk je to výjimečně a musel jsem předtím udělat nějaký krok a pokud to stalo samo, tak člověk jako... Tak ale jinak je jako, no. Ještě druhý faktor toho, že Linux má repozitáře, Mac má ten svůj jako store a ty s tím začali jako výrazně asi dřív než Windowsy. Tam všichni byli zvyklí jako stahovat to z netu, z nějakých zdrojů, předávat si to. To je pravda, no. Na druhou stranu, jakoby, pokud třeba uživatel má někam napsat heslo admina, tak ono to není jako
plno lidí to napíše, že jo? Když mu nějaká aplikace napíše, potřebuje vyšší práva a musí zadat heslo, tak to napíše. Ono konec konců na to navazuje to, že tady mám, že byly vlastně ty viry, co se šířily mailem, tak potom byla taková éra, kdy se šířily ve velkým tři rodiny, to byly jako tři gengy, co to programovali, tři rodiny virů, jeden se jmenoval Netsky, Beagle a MyDoom. A to prostě se šířilo fakt masivně, že byl podíl, jestli možná, že každý šestý mail, co koloval po světě, tak byl zavirovaný. Jo? A tam právě byly i varianty toho viru Bagle, to vím určitě, že vlastně ty první verze samozřejmě, nebo obecně, chodily v exe, pak to potom exáče se začaly obecně mazat v těch přílohách, takže samozřejmě to začalo chodit v zipech, nebo v nějakých archivech, kde byl ten exe. No a byly i verze toho viru Bagle a ten archiv byl normálně zaheslovaný. A to heslo bylo napsané v těle toho mailu a bylo tam prostě instruktář, zadejte tohle heslo. A i tyhle varianty se bez problému šířily. Prostě to bylo hodně ten rozšířený. Albánský vir, ne? Přeci. To bylo, no, skopírujně. Jsem chudý albánský virus, no. Zapadá se mi to z Linux, pustím to příkaz. Ale platí to jako dodnes, prostě to sociální inženýrství, to oblbování těch lidí, to je jakoby úplně nejúčinnější zbraň, jako fakt nemá smysl vymýšlet, protože ty zero day exploity, takový ty chyby, které ještě nejsou jako publikované, tak jsou hrozně drahý ten nákup. A ono to funguje i bez nich, upřímně. Prostě když uživatel dostane exekuční příkaz, že jo, tak každý se bojí, že před exekucema, vidí to každý den v novinách, v televizi, že exekuce špatná. A když je to podaný jakože v příloze jsou detaily ty exekuce, no tak to spustí skoro každý, že jo. A zvlášť když tam ještě není exe, ale je tam ten wordovský dokument, který určitě nemůže nic špatného udělat. Jasně. A přitom je tam makro, že jo. No a pak tady mám takový ty Melisa, toho pak zavřeli, toho chlapa, co napsal Melisu, I love you byl. Já si pamatuju I love you, to mě se říká, ale už bez pamatuju. No, zase už třeba byl zase atyp tím, že v příloze bylo VBS, Visual Basic Script, takže zase trošku změna. Jenom jsem chtěl ještě říct, že těch virů v minulosti proti dnešku, nebo tý havěti, nebo říká havěti, proti dnešku samozřejmě vznikalo minimum. Dneska jakoby jednak, nebo ne, že by to asi takhle, no, těch virů je, nebo havěti je dneska hlavně hodně z důvodu, že vlastně jsou různý server-side skripty, které prostě generujou každý 10 minut jiný exemplář, nějaký modifikovaný, takže jakoby na první pohled to vypadá, že toho vzniká strašně moc. I když zatím taky stojí třeba jenom pár těch skupin, nebo těch jedinců, nebo těch skupin nebude tolik. Ale chtěl jsem říct, že tím, že jako exemplářů vzniká daleko víc, tak není ani čas si hrát na to, jak se ten virus bude, nebo ta havěť bude jmenovat. Takže na to jsem tady narážel, že v minulosti třeba jsem ani nevěřil, jak jsem to dohledal zpětně, že existoval virus Susenka. Byl takhle pojmenovaný, vyslovně Susenka, tečka, většinou dílka v bajtech. Ten znám. No, a ten virus byl známý tím, že on psal, dej mi Sušenku na monitoru, dej mi Susenku, a člověk musel napsat Susenka a stisknout Enter. A pak mohl pokračovat dál. No. A ty viry právě, když se vymýšlelo ten název, tak oni opravdu se nad tím zamýšleli a často používali právě nějaký třeba klíčový slovo, který se tam jde vyskytlo v textu a pojmenovali to podle toho. No a chtěl jsem říct, že u té Sušenky je to komický, že ty antiviry odsud to pojmenovali rozumně Susenka. Ale třeba McAfee, tuším, nebo Symantec to pojmenoval jako Dejmy. Protože tam bylo Dejmy Sušenko, oni si zrovna vybrali slovo Dejmy. V návaznosti na to jsem dohledal, že existoval i virus, kde se zřejmě někde v těle objevovalo slovo, nebo víc slov, ale objevilo se tam slovo sračka. A zase ty antiviry z větších zdáností ten virus pojmenovali sracka. No. Když to slovanský věděli, že no, to věděli, že nemaj. Dali tam něco hezčího, no, samozřejmě. Ale najdeme jako v dnešních databázích virových i tyhle ty jako prastarý viry, určitě. Nebo se to vyřazuje? Ne, zůstává to, předpokládám, že u všech antivirů to zůstává. Tak ještě taková evoluce, když skončily diskety, tak zmizely tak nějak pomalu i ty viry, objevily se ty internetové, nebo ty e-mailové, řekněme. A pak přišla evoluce, že jo, ty flešky, že jo, jak se začaly šířit flešky, tak vlastně se to zase změnila ta forma, nebyly to diskety a po fleškách, to byla taky era, se to šířilo ve velkým po fleškách. Dneska možná taky, ale už to asi není. Dneska stačí novinářům rozdat flešky a oni si je nahrají do počítače ty viry. A to bylo, myslím, i případ toho Stuxnetu, ten borec taky to tam zanesl přes flešku, protože to bylo úplně odříznutý od internetu, ta fabrika. A on tam strčil darovanou flešku jako a tam to začalo. Tam jsou hodně, když se, tam je na těch, to jsou, no, se tomu říká APT, Advanced Persistent Threat, tady ty havěti, to je ten Stuxnet a ty další, který jsou na míru, na nějakou instituci zamířený, stojí zatím ty vlády. A tam jsou právě zajímavé jakoby techniky, že jo. Jo, že to je vlastně havěť, ze kterou se běžný člověk, no, teoreticky může přes něj projít, ale de facto ona si ani nevšimne a většinou ani nenarazí, protože to je cílený, že to někdo pošle poštou na nějaký slabý místo ty organizace.
nebo nechá někde ležet flešku, že jo, jak se dělají ty penetrační testy, že někde necháte ležet flešku z havětí a čeká se, kdo ji strčí do počítače a spustí to. Pak byly další pokročilejší, zase na míru dělaná havěť právě, která ty organizace většinou jsou zmapovaný, kde to má jakoby působit, takže oni vidí, jak, jakým rozpoložení tam je ta síť, že tam je nějaká vnitřní bez připojení, takže se to vymyslí na míru. A byla vysloveně i nějaká havěť, která si dokázala, že vlastně útočníci zvenčí, když ta fleška byla ještě třeba u nějakého zaměstnance doma v zavěrovaném notebooku, tak vlastně na tu flešku v tu chvíli se dali poslat nějaké instrukce, co má ten malware províst, takže tam na té flešce byla instrukce. Pak to ten uživatel, ten zaměstnanec nějakým způsobem dones až někam do té vnitřní sítě, já nevím, třeba tam chtěl nějakou gamesu si z toho pustit, nevím. A ty instrukce to vykonalo. A vlastně ty data, které to zase nazbíralo, tak to zase uložilo na tu flešku a vlastně zase se čekalo třeba 2 týdny, než to doputuje zase na nějakým počítači, tak jako hodně sofistikovaný. A co jsem chtěl říct, tak u toho APT je hodně typický, že trvá strašně dlouho, než tu havěť někdo jako zdetekuje. Pač tam není jako cíl šířit to prostě ve velkým, jo, masivně, ale vysloveně se to fakt cílí na ty organizace a není nic divného, že to vypátá někdo za 3 roky, třeba, nebo za 2, že to objeví. A vím, že v těch vládních měli prsty i naši. Vím, že už je to taky pár let, líkla informace, že policie České republiky nakupovala nějaký takovýhle ty aplikace od hacker týmu. Tušíš, jaký tam bylo pozadí? Čemu to sloužilo? By to taky věry, nebo to bylo spíš pro účely jako nabourávání se do počítačů? No, pochopil jsem, že spíš pro účely nabourávání se při nějakém vyšetřování do těch počítačů. Jinak ta firma, že jo, ta vlastně, ta italská firma Hacking Team, tak oni zaměstnávali nebo platili zase, což je taky zajímavá práce, někoho, kdo prostě hledá zranitelnosti a nechává si to lidi zaplatit za hledání zranitelnosti zero day zranitelností, který ještě vlastně nejsou oficiálně známí a o to potom je snažší jakoby proniknout do nějakých systémů. No. Mm-hmm. No, a to se potom nějak provalilo, teď už nevím, jestli ve WikiLeaks, myslím, teďka nevím, jak vlastně se to dostalo ven. Tak se to provalilo, ta firma vlastně zanikla, ona se asi předpokládám přetransformovala do nějaký jiný a teď se to nabízí zase pod jinou značkou. Ale vedlejší efekt byl podle mě ten, nebo určitě byl ten, že takhle, on vlastně tu firmu, to bylo nejlepší, on vlastně tu firmu Hacking Team někdo hacknul. Tak to bylo. Někdo ji hacknul a vlastně zveřejnili všechny tyhle ty zero day exploity a všechno se to někde zveřejnilo na internetu. A takže to bylo pak hodně kontraproduktivní, protože netrvalo dlouho a vlastně vznikaly první, druhý malware, který vysloveně zneužívali tyhle ty chyby, které doposavadně nebyly známý a unikly právě z toho Hacking Teamu. Jasně, to je úplně stejná story, jak vykradli FBI, že jo? Teď no, to ona krájet je to taky, no. To už bylo vlastně ransomware, no. A tak můžeme si teda popovídat o tom, jaký jsou ty teď trendy v těch virech, co teď nejvíc běží. Teď už z takových těch jakoby v uvozovkách nevinných virů, které jenom něco někde mazali, ničili, tak už se z toho stal velký biznis. No, jakoby, když, jako hodně se to zjednodušilo. Myslím, že hodně se sází na to sociální inženýrství, to je to klasické oblbování těch uživatelů, že jo? Takže jsem to zmiňoval, exekuční příkaz, když někomu přijde. Každý se toho bojí, tak když tam bude příloha sebe víc zavirovaná, tak to ty uživatelé ve většině případů prostě spustějí, až nechtějí řešit exekuci a nikdy nic platit. Takže sociální inženýrství se používá a tyhle ty zero day exploity jako taky samozřejmě, ale spíš jsou typický právě pro tady ty APT, pro tyhle ty advanced, tyhle ty pokročilý malwary, které jsou zaměřený na ty konkrétní instituce. Ale primárně ta havěť domácí, ta sází spíš na tu lidskou blbost, když to hodně zjednoduším. No a cílem je co? Většinou jakoby udělat si z toho počítače loutku? Teďka, no, asi to jsou takový 3 scénáře. Buď z toho udělat nějakou loutku, že ten počítač se stane součástí nějakého botnetu, může to sloužit nějakým dalším operacím, že se to řídí nějakým centrálním serverem a může to posílat třeba spam nebo něco takového, nebo se využije výpočetní výkon toho počítače něčemu jinému. No pak je ta skupina takových těch bankovních trojanů, který tunelují, vykrádají peníze z účtů lidí. No a pak jsou takový ta klasika, ten ransomware, který vás zašifruje, nebo to měl taky vývoj, to můžeme pak zmínit, má to taky svůj vývoj, který zašifruje data na disku a chce nějaký výkupný potom uživateli. To tam zaujalo to, o čem jsi psal, že už je i ransomware as a service, že můžeš jít na
konkrétní adresu přes Tor a tam si v podstatě sestavit vlastní ransomware. No, je to, no, ransomware ze service, že zadáš ono toho bitcoinovou je peněženku a chtějí být prachy. Člověk zadá bitcoinovou peněženku, nastaví si prostě, kolik ten ransomware má chtít peněz, nebo kolik bitcoinů má potom uživateli chtít. Pak si nastaví třeba i takový ty marketingový akce, to je častý, že vlastně člověk, když ten ransomware tam vnikne a zavěruje ten počítač, tak se zobrazí nějaký dialog a je tam často třeba odpočet, že když to teď uživatel zaplatí do 48 hodin, má to s 50% slevou. Jo, i to se tam dá nastavit, takže to znamená třeba ten rozptyl, kolik hodin to má nabízet tu poloviční slevu, jak to má skákat, přesně, no, v podstatě, jo. A dole zmáčkne prostě generér, vypadne mu z toho exe soubor, který je prostě na míru udělaný ransomware. Který si pustí na svým počítači. A problém je samozřejmě, ono to není úplně easy, jako jednoduchý tohle nějakým způsobem distribuovat, protože jako lajkovi to stejně nepomůže, protože ten malware, ten ransomware má s tobě stejná vždycky nějaký společný základy a ty antiviry to bezpečně chytají. Jo? Jakýkoliv exemplář, který z toho vypadne, tak když se trošku zasnažej, tak udělají tu detekci tak obecnou nebo generickou, že prostě to chytá a je potřeba někdo, kdo tomu trošku víc rozumí, aby to třeba zase dal do toho obálkovače nějakýho, který se prostě nechytá. Hmm. To je pointa dneška, že vlastně ty obálkovače nemají dlouhou životnost, ale pointa je dávat to do internetu v momentě, kdy to nikdo nechytá, s tím, že ten útočník už počítá s tím, že ta obálka, ta slupka, která tam je, takže nebude mít dlouhou životnost, takže se do něj nesnaží investovat moc času a... Mm-hmm. Ale rychleji mění. No, přesně ta rychleji mění, těch cest je plno, že jo, server side, že to může být někde nějaký link, který to prostě mutuje na straně serveru a každý 10 minut to mění za něco jiného. Mm-hmm. No, takže ty ransomwarey... Vám bylo hezký právě, že ta služba, která tě vygenerovala ten exáč, vlastně primárně byly ty poplatky šly na její bitcoinovou adresu, ona si strhla vlastně z toho share, tam je vlastně, ano, 30% třeba, 30%, no. A zbytek šlo teprve tobě, oni zajistili i to zázemí, vlastně ten komunikační kanál, to šlo přes ně. To je fakt hustý, tohle. A to je jako ten ransomware z tohohle pohledu ideální, no, jakoby. Já vím, že ten ransomware je teď hodně lidí, já vím, že třeba hodně třeba lidí, jako co používají účetní software, tak se jim jako hodně zákazníků, nevím, jestli jako zákazníků Flexibi, ale známých takhle, se zavirovalo a myslím, někteří jako řešili, jestli platit nebo neplatit. Jaký by byly, před rokem, nebo tak? Jaký by byly tvoje doporučení jako pro obyčejný lidi, jak se chránit proti ransomwareu? Vím, že teď Microsoft něco chystá do nové verze Windows. A mám ten dojem, že možná verzování, jako řeknu, jenom nad určitýma složkama. Mám ten dojem, ale nejsem se tím teď úplně jistý. Tak ono v podstatě už i dneska něco takového je, říká se tomu stínový kopie nebo shadow kopie, ale ten malware to vypíná, že jo. Mm-hmm. Takže ono nemusí být spásný ani to verzování, pokud to někde půjde v tom systému vypnout, tak to může udělat ten malware. Vlastně ten ransomware má jaký svou historii, že jo. Ty první verze právě, i když to zašifrovali, jak bylo možné jednoduše se k těm datům dostat, to je vlastně... No, stínová kopie se to jmenuje česky, takže on nějak jakoby ty verze těch souborů nějak zálohuje, ten Windows sám. Takže bez toho, aby člověk platil, tak to mohl obnovit tady z toho. Ale pak samozřejmě oni na to přišli a začali to likvidovat, ty shadow copy. Ten malware to sám, nebo ten ransomware to sám vypnul a vymazal, aby to nebylo možný. No a jak se teda chráníš ty? Jako samozřejmě ideální je mít nějaký antivirus nebo antimalware, když to řeknu odbornějc. Je dobrý zálohovat, to jsem taky vždycky říkal, že asi lidi nezálohují, pač se říká, že zálohují jenom sraby, že jo. Ale je dobrý zálohovat a pak opravdu používat ten zdravý rozum, jo. Vždycky jakoby přemýšlel nad tím, jestli má banka důvod posílat něco mailem a ještě dávat něco do přílohy, že člověk by se nad tím měl jako zamyslet, jako, nebo to ověřit třeba, jo. Telefonicky, když už, jo, ale... Přemýšlet nad tím, to je podle mě to gro. Jasně, ten antivirus taky není spásný, taky prostě má, je tam nějaká latence, než k té detekci dojde. Něco může chytat rovnou samozřejmě, ale většinou ty autoři to dávají do éteru, když to nikdo nechytá. Že? Nebo vychytají si to tak, aby to nikdo nechytal. Já teda používám na tohle Dropbox, protože tam vím, že oni mají verzování. To znamená, sice tím, že to mám namapovaný na file systém, tak ten virus by mě to taky zakryptoval, stejně jako všechno ostatní, ale tam se dá obnovit do nějakého bodu předtím. No. Tak jo, si taky trošku říkám, že tady by mě to možná zachránilo. A ty budeš Linux? Jo, ten Dropbox je multiplatformní, no.
A vím, že i CrashPlan takhle jako funguje a další věci, jako, že to není jediná služba. Já používám Mac, jestli mám používat ty věry, ale teď mě nepoužívám. Už jako, mám zavěrovaný počítače, nevím o tom. Jsou samozřejmě na Mac, no, ale zase vychází to z toho asi, že ty architektury, že ještě teď je to už u Windowsu, ale prostě plno lidí na Windowsech pracuje pod těma právama admina, no, takže jako kdyby takovým přístupem někdo pracoval pod tím Macem, no, tak se tam může zavšivit úplně stejně. A jako to, že ten systém je dotknutelný, teď už to asi to lidi tak nějak tuší, že ani ten Mac není úplně z tohle půlu bezpečný, tak si myslím, že za to trošku si může i jakoby Apple sám, protože vím, že byly i kampaně a vysloveně na YouTube lze dohledat dobový videa, kdy srovnávají Windows s Macem, jakože že tam ten uživatel Windows úplně tam brečí, prostě, že zavěrovaný počítač, pak tam přijde někdo s Macem a úplně spása. Ale to tak úplně není, jo? Že ty lidi možná otupili, ale jako stejně tak není problém distribuovat něco spustitelného mailem pro ten Mac. A i kdyby to nemělo práva prostě napříč tím systémem, nějaký administrátorský, jak to minimálně se dostane k dokumentům kamkoliv, může to zase provést nějaký šifrování a ten ransomware nutně k životu nepotřebuje prostě admina, že jo. Může být jednorázová věc, člověk to zapne, on to zašifruje a zmizí to. Jo, nemusí to tam prostě figurovat po startu nebo tak. Vlastně. No, jinak ten ransomware má taky zajímavý vývoj, jako za sebou, že jo. No. Zase se používaly, byly v nich chyby. Samozřejmě v softwaru jsou chyby taky v tom malwareu nebo i v tom ransomwareu, takže ty první ransomwary jednak měli třeba ty klíče v sobě natvrdo zaklíčovaný, byli v exáči, prostě byl natvrdo klíč, takže když to pak neudělá nějaký inženýrství reverzní, tak bylo jednoduché napsat nějaký cleaner. Mm-hmm. Pak už ty byly třeba klíče variabilní, ale zase jich nebylo moc. Takže zase mohl být cleaner, který zkoušel 60 variant, pak nějakou trefil, odšifroval to. No a pak už, že jo, pak už to třeba bylo pokročilejší, už to šifrovalo kvalitně, akorát to ten klíč na tom disku zapomnělo, takový verze taky byly. Špatně ho to smazalo, takže zase bylo možné se k tomu dostat. A nebo se použila nějaká nevhodná šifra, že potom ty cleanery byly založeny na tom, že stačilo předložit jeden čistý soubor, ten stejný soubor jako před a po zašifrování a on ten klíč našel, odšifroval ten zbytek. Ale dneska, jako když vysloveně v tom neudělají chybu, tak se k tomu už nedá dostat. No. Já vím, že některé firmy měly klastry, jako antivirový, měly klastry, které byly schopné hrubou silou některé ty šifry jako zlomit. Dá se, no. Ale oni teďka opravdu dneska si to bere to nejlepší z toho symetrického a asymetrického šifrování. Takže ty ransomwary, aby zase ten útočník nemusel spravovat milion klíčů k těm všem zavirovaným, tak to většinou je postavené tak, že se použije symetrická šifra, nebo no, symetrické šifrování na zašifrování těch souborů. A pak tam figuruje zase mezi v té komunikaci mezi tím útočníkem klientem zase nějaká asymetrická záležitost, takže on vlastně potom třeba tím veřejným klíčem zašifruje ten klíč a de facto ho na tom systému může i nechat. On ho nemusí ten útočník nutně znát, on ho tam prostě zašifruje lokálně, nechá ho tam ležet. A až když se ten klient ozve, tak se nějak domluví, že jo, a on mu tím svým privátním klíčem, jemu stačí jeden privátní klíč a vlastně ani nemusí řešit, co to je za klienta, jo, takže si to bere to nejlepší z obou dvou těch technologií tady těch. Takže to, no, bych tomu tak asi řekl. Jo. Jinak ještě možná k tomu ransomwareu. Jasně. Ještě mi napadla taková věc, že taky tam to sociální inženýrství, zajímavost, můžu dodat i k tomu ty podklady. Třeba u nás se šířil asset, to označoval jako win32 filecoder.q, taková věc, a ta měla jako hlavní, to bylo zajímavé, že měla jako hlavní kanál šíření, měla ulož to. Normálně ulož to a chytlavý názvy. Jo, no, takže spíš cracky. Takže typicky, já nevím, jmenoval se to třeba Office 2003, nebo já nevím, nějaká verze, Office 100% fungující crack.exe. Jo. A nebo Minecrafty, nějaký exáče, jo, a nebo prostě něco takového. A ty lidi prostě takhle občas hledají, no tak často místo toho, aby si stáhli crack, tak narazili na filecoder a měli po souborech, no. Já vím, že na ulož to se dá jako najít spoustu zajímavých věcí, protože tam fakt jako to sdílí a neuvědomí si, že to je viditelné pro všechny. No, no, no. A je leckdy jako zálohy ostrých dá. No, jako bývají tam zajímavé věci, jo. No jinak taky, co se nám občas stávalo, že lidi berou jako zálohování to, že mají disky v RAIDu, což je samozřejmě nějaký nesmysl. To se občas stává, no, že někdo má RAID 1 a žije v tom, že to je záloha. A přijde ransomware, no, má ho dvakrát, že jo, na obou disky.
No ale u těch raidů by to asi žádný nezachránil, ne? Tak no ty, určitě ty ne, jako to je spíš jako omyl, že no jasně, to je spíš jako vysvětlený, když se lže nějaký hardware, no. No. To typický server v kanclu s účetnictvím. Hmm. No, jedna. Takže to jsou ty ransomware a pak ještě do té trojice, to jsou ty bankovní trojany, to se občas vyskytne. Konec konců i u českých bank je to často vidět v nějakých novinkách, že si lidi mají zla na to, že myslíš to myslíš jako phishing, anebo keylogry? No, to je vlastně spojený, vlastně tím kanálem, to je zase sociální inženýrství, že přijde nějaký phishing, který nabádá uživatele někdo někam, něco někam zadat. Když to začíná, no, že většinou v tom phishingovém mailu je nějaký odkaz na nějakou falešnou stránku té banky. No. Což ale není virus, že jo, to je prostě... To ještě ne, no. Tam to začínáš v momentě obcházení ty dvoufaktorové autentizace. Pak už vlastně nějaký malware se musí dostat minimálně do toho telefonu. Takže zase nějakou formou oblbovaček se uživatel doblbne k tomu, ať si stáhne zaručeně perfektní aplikaci, která lépe zabezpečí jeho mobilní zařízení, tak asi stáhne si malware a ten pak odchytává, že jo, SMSky. Mm. A tím pádem ten uživatel nebo ten útočník má ty dva faktory, má to heslo z toho mailu, nebo z toho webu, z těch falešných stránek banky a ještě tohleto, no, a může tu milovat účty, no, tak to je taky taková svatá trojice, no. No, jasně. No, v tomhletom to, ty chytrý telefony jsou pekla, no. Že vlastně jsme o tu dvoufaktorovou autorizaci přišli a už není dvoufaktorová. No, jinak v těch mobilech, že jo, tam taky, no, tam samozřejmě nejvíce tomu daří na platformě Android, ta je hodně otevřená, není potřeba, jednak není nutný stahovat aplikace přímo z těch repozitářů oficiálních, že tam stáhnout, že bokem něco, když to člověk musí povolit. Ale ani ty repozitáře, a to platí asi obecně, nemusí být nutně zárukou toho, že to nebude zavěrovaný. No. To bylo myslím nedávno teď na Google, jak velké množství aplikací obsahuje nějaký malware. Hmm. A bylo to jako desítky tisíc. Ze způsobu monetizace je tam dávat ty reklamy a občas ty reklamy to obsahovaly, ty reklamní systémy. Ale i ty aplikace, není to uhlídatelný. Teď v těch nových Androidech je nějaká ta funkce, že i když si uživatel tu aplikaci stáhne a v tu chvíli ještě Google neví, že prostě je to nějaký špatný, tak teď jak se to jmenuje? Google Application Protection, nevím, nějaká funkce, že ona vlastně dokáže i dodatečně z uživatele toho mobilu tu aplikaci odinstalovat nuceně, bez jeho jako vědomí nebo tak nějakým způsobem, že prostě zpětně zjistit, že to je nějaký malware nebo nějaká škodná. No. Možná ještě k té historii toho ransomwareu, no, to začalo těma policejníma virama, jak se říkalo. V České republice policejní virus, ono se to šířilo v zahraničí. Vlastně první ransomware, řekněme, byl ten AIDS v tom roce 90, to byl takový náznak předchůdce, a pak to začalo až teďka a ty první byly opravdu jenom tak, že zablokovali přístup do Windowsu. Prostě udělali tam nějaký full screen nebo nějaký screen, který se nedalo jednoduše zbavit a blokovalo to přístup do Windowsu, začalo nabutovat nebo třeba do nouzového režimu jít a prostě to zlikvidovat. A to bylo taky zajímavé, to vlastně už tehdy i teď ty ransomwarey jsou jako stavebnice, dají se někde pořídit prostě na nějakým zase nějaký Tor síti, řekněme, že to člověk může koupit buď jako službu, anebo prostě koupit ten ransomware. A nějakým jednoduchým způsobem tam člověk pojmíňuje grafiku, takže vlastně bylo zřejmé, jak se ten ransomware šířil v různých zemích, tak vypadalo to úplně stejně, jakoby rozložení obrazovek, textu a toho, akorát se měnily jakoby obrázky, takže v Americe tam měli třeba Obamu, Holanda, že jo, někde ve Francii, a my jsme pak za nedlouho měli i Zemana. A jedinej se na tom, na té fotce smál, to se mi líbilo. Všichni prezidenti tam byli vážní, Obama mi, že takhle ukazoval ještě prstem, jako proti tomu, teď tam byla. Teď samozřejmě se zneužívalo toho, že když to byl notebook, tak se třeba i použil ten foťák nebo ta webkamera, co je na notebooku. To uživatele to vyfotilo a vlastně bylo to podávané, jakože to je zpráva policie o porušování zákonů, že tam má dětskou pornografii a nevím, porušuje nelegální software a to. Jinak tomu mě napadá kauza, že byl i případ dokonce, že někdo opravdu sešel údat na tu policii. Že tam to dětský porno nebo něco, nějakou pornografickou nebo něco tam opravdu měl. Neměl s tím do té doby problém a ten ransomware opravdu může být jako i, že může pomoct vlastně, že on vlastně, on to tam je smyšlený, ty hlášky všechny, že jaký zákony porušuje, že? A on se to zatrefil do toho, co tam měl, on se šel na tu policii údat, že není moc dlouho, co to bylo někde napsaný, nějaký, na to vyšel nějaký novinový článek. Takže to neměl nějaký jako hoax. No to jsou určitě pozitivní, jako návrat pozitivních virů, že jo? To je návrat pozitivních virů. Že ten ransomware dokáže i pomoct. Sešel údat prostě, se tomu naletěl. To bylo hodnotně. Ještě možná takový zajímavosti,
toho moderního ransomware nebo malwareu a nějakého toho centrálního řízení, jo, že vlastně je, dá se najít i malware, který, nebo havěť, která komunikuje, co taky speciální případy, ale třeba instrukce, že je to nějaký botnet, takže ten malware na těch jednotlivých klientech sbírá ty instrukce třeba z nějakého twitterového účtu. Jsou takový případy, jo. Přece bylo i nějaký, jo. No, klidně, povídej. Vím, že byl příklad, kdy někde v na facebookovém účtu někoho se objevil komentář, který podle struktury mezer něco takového, ano. Se dávaly příkazy. Přesně tak. No. Takže oni tam prostě napsali nějak komentáři, kteří řeknou třeba u Trumpa, by napsali prostě na Facebooku komentář a podle mezer a uvozovalo se to nějakým neviditelným znakem, jako... No, bylo. Tak se tím dávali instrukce. A dokonce myslím, že i nějaký stránky typu CNN.com, že byly tomu jako zneužitý, že vysloveně tam, když se objevila nějaká prostě nějaký klíčový slova někde, to nebylo jako, že by ten útočník to měl pod kontrolou, ale vysloveně, když se tam něco objevilo nebo souhlasilo nějaký datum nebo něco na takový velký stránce, kterou těžko člověk vypne, tak prostě se něco stalo. To stejný potom je s doménama, jo? Že oni třeba mají nějaký algoritmus v tom malwareu a třeba ono to čeká, že to dostane instrukce z nějakého rozsahu 700 různých domén úplně s náhodilým názvem. Jo? Takže kdyby někdo ten malware chtěl vypnout, tak by hypoteticky musel prostě v ten den zaregistrovat všech těch 700 domén a mít ty všechny pod kontrolou, ale... Já vím, že tohle se stalo nedávno, že někdo takhle zaregistroval tu jednu doménu a tím vlastně ovládl to celou tu... To byl ten WannaCry, to byl zase kill switch vysloveně. On zase čekal, že ten malware, když zaregistroval existenci nějaký domény, tak on se prostě vypnul. Jo. Ale stejně tak to může být jako pro ty instrukce sloužit. Když ta doména žije a odpovídá to, tak zase. A jako kupovat si 700 domén, jako... Tak antivirové firmy můžou. Tak jo. Díky za historii viru, bylo to zajímavý a snad zase někdy příště. Tak díky, ahoj. Díky za rozhovor. Ahoj. Ahoj. Ahoj.